Promluva 164 břetislavnový.cz anebo dědekbylinkář.club vám na úrovni protestantské církve svaté Korony a podobných různých sdružení vyprávím to, co mě Bůh živý, tedy vyvíjející se, dynamický, pro vás sdělil skrze mě a skrze vás. Jo? Tedy dneska se zaměřím na stresové okolnosti, protože stres nás provází vším. A jedna z těch základních věcí u stresu je to, není jenom v psychice, jo? Je to komplex působení mnoha okolností. Tak první z těch věcí, samozřejmě to nejhlavnější, je přidušení. Pak, když jste přidušení, tak váš nervový systém si řekne o kyslík tím, že si řekne o cukr. Jo? Nejdřív začne baštit cukr z krve a když ho má málo, tak si řekne přes hormon grelin do trávení, že by chtěl něco sladkého, věneček, rakvičku a tematického, něco takového. Jo? Prostě něco sladkého, při nejhorším něco z mouky, co si po průchodu žaludkem velmi rychle se z toho stane cukr. Samozřejmě z dalších škrobových látek taky, ale není to třeba tak rychlý. Jo? Nejsnáz prochází glukóza a to je vlastně hroznový cukr. Hroznový cukr většinou je to, dá se koupit v lékárně, jo? Takže ta glukóza je taková trochu sladivá, jako víc, máte pocitově slazení, pak je sacharóza, ta je tak střední, a pak je fruktóza, to je prostě ovocný cukr, kterýho v podstatě máte většinu medu například, jo? Ale je zvláštní ta fruktóza tím, že její střebávání je pomalejší, jo? A tedy využití pro cokoliv je natolik pozvolný, že i cukrovkáři do určité míry zprvu tím ovocným cukrem, tou fruktózou jsou schopni sladit, aniž by to zvyšovalo výrazně glykemii. Jo, tedy množství cukru v krvi. Proč bere mozek si cukr navíc? To je proto, že on umí používat cukr jako palivo i jako oxidovadlo, protože v každé molekule cukru, škrobu a glykogenu, což je taky forma cukru, je 6 atomů kyslíku, z toho 4 používá na oxidaci a ze 2 dělá kyseliny, kyselé zplodiny látkové výměny, kterých tvoří podle lékařské fyziologie 26krát víc než v aerobním, tedy prokysličeném režimu. Ty kyseliny dělají pár věcí, které jsou nepříjemné. Jedna z nich je to, že ona v podstatě se disociuje, ta kyselina aniont a kationt. Kationt je vodík a aniont je ten radikál, který má na konci volný elektron. To je R, je radikál RCOOH, je to OH, je vlastně ta kyselá koncovka, a když ten vodík se oddělí, tak tam zůstává po něm volný elektron a ten elektron je úplně stejný elektron, se podobá prostě jak vejce vejci, jo? Tomu elektronu, který generuje neuron, když posílá po švanových buňkách ve výběžku, v axonu, posílá signál. Jo? Ten elektron, co on si tam vypustí někde do oblasti toho výběžku, toho axonu, tak on tam vypustí a reagují na to ve švanové buňce elektrony, které se odpuzují, tak jdou na druhou stranu. A za další švanová buňka zase další milimetr a takhle po milimetru to pochoduje až na synaptickou membránu, která
vlastně propustí jako ven do prostoru mediátor. Mediátor cestuje potrubím uprostřed nervu, taková hadice, a tam kapsičky nebo mikrotubuly, prostě miniaturní vakuoly toho mediátoru postupují až na konec a tam čekají, než přijde signál, který ovlivní propustnost membrány, no a vypustí mediátory mimo, a tam hned vedle téměř se dotýká, nebo v podstatě se tímhle způsobem přenáší signál na stěnu toho druhého neuronu a nebo na jeho výběžky. A ty potom, když těch impulzů dostanou tady od tohohle neuronu dost, tak ten druhý neuron na to zareaguje, přejde si to přes paměťovou bílkovinu a pustí to dál. No a tady máme už hned několik dalších problémů, pakliže tohleto všechno jsou živý buňky. Jo? A takže máte nejdřív potrubí, pak máte švanové buňky a pak máte nad tím jako izolant myelinovou pochvu. Ta myelinová pochva jsou taky živý buňky. Takže ty vnitřní buňky toho potrubí a těch švanových buněk z jejich zplodiny látkové výměny jdou ven skrz myelin. Skrz myelin, což je zajímavé to, že i ten myelin je živej. Jo? Produkuje svoje zplodiny látkové výměny, ty jsou taky kyselé povahy. No jo, ale když je okolo obsazeno, protože tam je příliš mnoho kyselých splodin, tak 26krát víc, tak to nemá kam vyhodit. Tak mu ty část těch sajrajtů, prostě těch odpadků, zůstává vevnitř v té tkání ty myelinové pochvě. No, tož vede k dalším problémům. Jo, ty buňky zaprvé jsou překyselený a tím, když disociujou, tedy rozdělí se na vodík a aniont, jo, tak ten má volný elektron. Tak ten bohužel ovlivňuje švanové buňky s jejich elektronama a buď dělá šum, jo, jako elektrický, protože potom ty elektrony v té švanové buňce nevědí, co všechno, jak mají dělat, jo, a dělají bordel, a nebo udělá přímo silný falešný signál, který jde na obě strany toho axonu, toho výběžku. Tam, co je neuron zdrojový, tam to zanikne, tam není nějaký, ovšem na druhé straně tam je membrána synapse a tam se udělá, vlastně vypustí ty mediátory a udělají na druhém neuronu falešný signál a vy máte záškup. Jo, zaškubnete. Jenomže ten signál jde a další neurony rozpoznají, že to je špatně, že to není signál, který tam byl určený a neutralizují ho, povolí to. Jenomže tady na té dráze je to, furt to tam plní signály, tak zase tak a máte Parkinsona, jo? Nebo záškuby, tik. Takhle. No tak to je jedna z těch věcí. Pak další problém je odmíchy, jo? Kde je vazivem ten nerv přiskřípnutý, tak dělá vlastně taky falešné signály. Jo? A ty falešné signály způsobí, že svalovina průdušek, jícnu, aorty, jo, a dalších dutých orgánů, žaludek, střeva, močovody, jo, tak oni se stahnou, jdou do křeče, se zúžej. Takže když vy máte, třeba vám jde do aorty z levý komory tlak, jo, tak ta aorta, když je stažená, tak musíte natlačit tu krev tou tenkou hadičkou, která je udělaná z té aorty, aby se to dostalo dál. Takže vám leze tlak nahoru jako hrom, ale vy ho většinou jako hrom nevidíte.
A to je tady jedna zvláštnost. Ten tlak se totiž nedostane až někde na periferii, takže vám ho tady na ruce nebo na zápěstí, vám ho nezměří. Jo? Takže to je další manér. Tohle. Jo? A vede to k tomu, že najednou jste dýchaviční a najednou nejste schopní prostě se prokysličit. Jenom proto, že máte skříplý nervy u míchy. Jo? Přiskříplý, tak, abych byl přesný. Protože když je přiskříplej, tak se tam tím tlakem vaziva kolem vytváří vlastně ty nepříznivé podmínky, kdy se hodně aniontů se svýma volnýma elektronama dostává do tého myelinové pochvy a ono to tím pádem vytváří falešné signály a ty způsobují právě tu křeč. Jo? Samozřejmě nemusí to být křeč jenom na úrovni těch svalů, těch hladkých svaloviny, těch dutých orgánů, ale může to být i křeč normálně. I když křeč normálně je obvykle z překyselení, který vzniká námahou toho svalu. Jo? Takže tam je tolik kyselin, tolik kyselých splodin látkové výměny, který způsobí, že vápník, který přenáší signál do nervosvalové nebo z nervosvalové ploténky se roznáší přes vápník, ionty vápníku, a on je obsazený kyselinama, takže nic nepřenáší. Zůstáváte v křeči. A dokud vy tam nedostanete živiny a kyslík, tak ten sval je v křeči. Takže co s tím? Hlavně tu ruku už nenapínat. Jo, prostě, když se masírují končetiny směr k srdci, pilně masírovat, jo, zbývajícíma končetinama máte-li, jo, nebo někdo druhý, jo, ale musí to vyčistit tam odtaď, aby vytlačil, vyždímal ty metabolity z toho svalu, jo, protože ten sval bohužel je tady, jakoby má takovou zpětnou vazbu, že jde do té křeče sám už pak. On už neumí povolit. To musíte okamžitě, mentálně okamžitě povolit. Sebe mým to nenapnout ten sval, což je honička, když to neumíte, jde to blbě. Jo? Učit se to ve chvíli, kdy máte křeč, jde hodně špatně. No, tak co, proč se to děje? No tehdy samozřejmě buď to ho máte přetížený, anebo dlouho ležíte v posteli, nebo někde ho máte blbě a ani to necítíte, jo, že tam už nejsou živiny v tom svalu a ten sval sám jde do křeče. Vy pak ráno uděláte to, co normální člověk, se protáhnete na posteli a děláte to, že ze svaloviny, kterou napnete břicho, nohy, stehna, ruce, jo, stehna jsou součástí noh, teda, kdyby vám to nebylo jasný. A vyždímete z těch svalů ty splodiny, které tam jsou, protože s těma svalama jste dlouho nehejbali, tak ty svaly nemají živiny, ty svaly bohužel nemají ani kyslík, takže se musíte hned ráno rozcvičit. Zvykejte si, jak budete starší, přes 50 let, tak vám ranní rozcvička znamená vyždímat metabolity ze všech svých ze svaloviny, jo? Případně lehce posílit něco, si dáte pár kliků, pár dřepů, pár přítahů na bydle, na lehsedů a vůbec co všechno je k dispozici a hlavně rozcvičit, jo, a dýchat. Proto je dobrý si otevřít okno, máte-li, jo, nejste-li ve vězení nebo tak, a i kdybyste byli, tak prostě dýchat. No, to máme s těma stresama, to je takový úvod, jo, protože pak ještě je jedna varianta toho stlačení těch vaziv podél míchy, jo, který se děje hlavně teda u míchy, nebo tam, kde se nervy můžou dobře skřípnout, to musíte mít něco, buď kost nebo nějaký tvrdý vazivo. A tam skřípnete ten nerv do té míry hodně, že mediátor v uprostřed toho nervu tím potrubím přestane téct. Jo? Takže i když tam máte po tom nervu, pouštíte signál, tak neudělá reakci, protože na konci nejsou k dispozici mediátory. No a když nejsou, tak se žádný signál nekoná. A když se nekoná signál,
tak se udělá aneurizma, roztáhne se céva, roztáhne se aorta, roztáhne se břišní aorta, jo? Roztáhne se střevo, nebo udělá aspoň výchlipku, jo? Žaludek povolí, jo? Střeva povolí, jste hadrovitý, jo? Měchejř povolí, nejste schopný se ani vyčůrat, jo? Protože to je povolený, jo? Jo? Protože máte skříplý zrovna ten vhodný nervový svazek, co vede do měchýře. A měchýř, hele, a u nás, u starců, tam už z větší části odumřela i svalovina, takže máme měchýř víceméně jako igelitový pytlík. Ten se nestahuje takhle, ten se stahuje buď břišníma svalama, jo, a tlakem břicha, a nebo to musíte nějakým způsobem vyždímávat. A doporučuji všem pánům i dámám, aby takhle, jak je měchýř, tohle je měchýř a tohle je vývod z měchýře, to vypadá takhle, pánové zde mají ještě prostatu takhle, jo, takže tady to může škrtit. Kor, když na stáří používají ještě tu prostatu hodně, mají hodně erotiky, poslouchají Teleblbnu, kde se říká, že prostě stařec musí být eroticky výkonný, jo, tak tady mu už to. Samozřejmě potom ta atrofující močová roura je uskřípnutá mohutnou prostatou, neteče to, a když to neteče, tak v té prostatě se hromadí bordel ze dna měchýře, kde se vytváří kal z takzvaných odlitků. To jsou vlastně skoncentrované soli, které původně vyplňovaly, vlastně dělají takový potrubí v močových kanálkách v ledvinách. Ty se běžným pohybem ranní rozcvičkou se rozmelou, jo, a dělají píseček, takový jemný kal, a ten tady zůstává. Je to chovná stanice pro mikroby. Takže vy, když močíte, tak je potřeba tohle vyplavit. Tohle, co tady máte. Jo, to znamená, je nakloní takhle, aby to, co teče tady, vám vyplavovalo tohle. Když tam jdete čůrat takhle, tak vám vytejká ze zhora a kal tady dělá pořád louži. Chápete to? To znamená vysoký podřeb a naklonit a tímhle způsobem dočůrávat. Vylejt to tam, nenechat to. A hned je potřeba to doplnit, tu vodu. Já používám SodaStream, protože zlepšuje průnik té vody do tkání, aniž by ty tkáně nějak dráždil. Je to pitný, nezanáší to tělo. Povšimněte si děti. Děti pořád pijou vodu. Proč? No, protože se tím čistějí. Oni to dělají podvědomě a dělají to dobře. Jo? My se to vodních korčí, jsme starší, tak se to vodních musíme učit. Jo? A řekl bych, že toho SodaStreamu byste měli denně vypít jako dolní limit. Je litr ženský a litr a půl chlapy. Jo? Plus další pití, co si dáte, když je tam chlap, tak většinou je tam i pivo, ale pivo si řeďte vodou, ideálně teplou, protože když si dáte studený pivo do žaludku, tak vám zachladí ledviny, protože žaludek je o ledviny vzadu opřený. Jo? A protože se zhorší prokrvení žaludku, protože je to studený, tak to do střeva neteče. Tak vy máte pak hned zase další žízeň, protože jste ji neuhasili, jenom jste nalili do žaludku pivo studený. Nebo jakýkoliv jiný studený nápoj. Jo, to je prostě špatně. No, teprve, když se to ohřeje, tak to teče dál. No, ale pivo je udělané jako hypertonický nápoj, to znamená, má víc rozpuštěných solí v sobě, než je fyziologický roztok. Což znamená, že se vstřebává blbě do těla a z těla dobře do toho piva se vstřebává ten fyziologický roztok. Jo? To znamená, že se to míchá, ale nejdřív se to hromadí ve střevě a teprve potom se to začíná vstřebávat všechno dovnitř. Takže prostě vy vypijete třeba, nevím, několik piv a vůbec nemáte potřebu jí čůrat. No proč? No protože to všechno je nalitý do střev.
Proto ty střeva jsou vydojený, roztažený, jo? Mají objem několik litrů a muži pak vypadají sféricky velmi disponovaně, aby se to tam vešlo. Plus ještě ten detail, že ta rezervní voda, která se tam nalejvá, když je to pravidelná činnost, tak se vytváří zásobní tuk okolo těch střev, aby v tom tuku byla deponována voda, a který ta voda se vstřebává dobře do toho piva, který máte nalitý do střeva. To znamená, hypotonický nápoj je nápoj nejlépe voda, může být s bublinama. Nedělám moc rád nějakou reklamu někomu cizímu, stačí moje. Ale tohleto jsem koupil, jo, je to SodaStream a dávám ten oxid uhličitý do našeho vody, kterou vyrábím já. A to je vlastně chemicky čistá voda, která je upravená sodíkovými a chloridovými jontama na optimální zředění pro pohyb z hluku, pohyb elektronů po zhlucích molekul vody, tak aby se to bezproblémově do buněk vstřebávalo, buňky nepoškozovalo, protože to má trochu vlastnosti jako destilovaná voda, ale destilovaná voda vás zaplaví, protože tam elektrický odpor není, jo, tak ta vás zaplaví, až explodují buňky a na to musíte mít pak trénovaný organismus, aby tohle dokázal kompenzovat. Někteří lidé si ráno dávají do vody šťávu z citronu nebo nějakého jiného. Je to dobrý. Jo, to dělá taky pohyblivost toho elektrického náboje po zhlucích molekul vody. Jo. I když třeba ty zhluky máte kratší, ne takový dokonalý, jako máme my, z vody, které říkám nová voda, a nebo zlatá voda. Jo, to jsou dvě vody, které vyrábím já, ale ty zlaté vody moc nevyrábím, zatím ji mám jako experimentální, teda obě jsou experimentální, obě jsou jakoby technický, protože se nesmí prodávat jako potravinářský, protože nesplňují normy jako na potraviny, protože jsou příliš čistý, příliš kvalitní a nejsou znečištění látkama, o kterých se domnívám, že do té vody můžou tam být, ale jenom zanášejí organismus. To nevadí. Vy, když tak si poříďte třeba Britu nebo nějaký takový uhlíkovou věc, která vám vychytává alespoň větší část organických látek, které jsou rozpuštěny, tedy vysokomolekulárních látek. Jo? To jsou různý herbicidy, insekticidy a tak dále. Tak to ta Brita všechno umí, léky, jo, tak. Ale co neumí, jsou krátkomolekulární látky a ty krátkomolekulární vám vychytá všechno, co je reverzní osmóza. Jo? Takže ta reverzní osmóza, to je vlastně nejlepší čištění vody, co je. Jo? To všechno ostatní jsou nějaký náhražky. Jo? Ale chemie je už teďka tak všeprostupující, no nic, ale to vám nebudu vás nudit tady tím, jo? Ale jako pijte, protože, jak už jsem vám řekl, a ještě vám to řeknu, prostě člověk se zanáší zhruba 3/4 gramu odpadků na každý den. Jo? Já vám to vypočítám v další promluvě a už jsem to taky řešil, ale teďka se zase vrátím k tomu stresovému režimu. Ten totiž, jsme si řekli, první je to o kyslíku. Jo? A kyslík a kyseliny, protože když nemáte dost kyslíku, tak problém. Jo? Neurony makají zběsile. Aby dostali kyslík, tak si vypustějí stresové hormony, kterým si odkrvějí trávení. Všechny orgány od pánve až po srdce. Jo? A teďka to jsou stresové hormony. Adrenalin, boj nebo útěk, noradrenalin, strach, deprese, jako únavový syndrom, a teda trochu,
a hlavně vysoký schopnost uvažovat. Adrenalin bez uvažování tam. Dokonce je zrušený prokrvení i těch částí vyhodnocujících bolest. Takže v adrenalinu necítíte bolest. Když máte dítě vzteklý, nemá cenu ho řezat. Máte jedinou cenu, je ho polejt studenou vodou. Jo? Voda se dá odpařit potom, jo, když ho vyndáte ze studené vody z vany, jo, anebo sprchou pěkně sprchovat. Jo? Na to reagují. Jo? Potom noradrenalin, to je když dojde adrenalin, protože adrenalin se vyrábí v nadledvinkách z noradrenalinu, acetylací. Jo? Takže je to produkt, takže se spotřebuje nyní. Samozřejmě každý ho má jiné zásoby a největší zásoby mají ti, kteří mají dostatek živočišných bílkovin. Jo? Takže počítejte, všichni masožravci mají k dispozici zásobu adrenalinu, takže umějí být vzteklý, zlý, protivný, bezohledný, protože když vám nefunguje celý mozek, jo, tak jste sebestřední. Nic si nepamatujete, nic nejste schopni vymyslet, jste jenom vzteklý, zvrklý, jo, nebezpečný, protože u toho nepřemýšlíte. Jo? A takže vztek je dobrý mít pod kontrolou anebo v nadhledu a hned, jakmile zjistíte, že jste vzteklý, protivný a tak dál, tak dýchat. Kyslík, protože mozek vám řve, že chce kyslík. Tak jakmile zjistíte v sobě, že vás někdo štve, tak začněte dechové cvičení. Ještěrčí dech, anebo mám dechací sifon, anebo si vymyslete jakýkoliv jiný cvičení dechový. Jo? Je to jedno. Prostě všechno mozek prostě potřebuje kyslík. A nebo druhá věc, aby mozek výrazně snížil spotřebu kyslíku, tak mu udělejte tmu. Když mu dáte černý kulich, jo, až po ústa, abyste měli i vyhřátý dutiny, i vyhřátý oči, ale abyste nedávali žádný signály do mozkové kůry, tak se vám ta mozková kůra přejde na 50% výkon, protože nemusí zpracovávat optické signály z očí. Když si uděláte hluch a teda neslyšíte nic, jo, a takhle, jo, to jde a takhle, no, v obojí. Jsou hluchátka, jo, můžete si to tam dát, jako když jdete sekat křovinořezem nebo motorovkou, jo, tak abyste měli hluch. Jo, myslivci mají taky zajímavý hluch elektronický, ale on jim pouští oblast toho středního frekvenčního pole, takže oni vás slyší normálně. Jo? Ale když vystřelíte, tak to oni to v podstatě neslyšejí. Jo, protože tam se udělá protipol, reproduktor udělá protikyv, jo, a vy neslyšíte prostě zvuk výstřelu. Jo. Nicméně, když byste byli u velkých bouchání, u velkých výstřelů, tak aby vám nepraskl bubínek, tak se dělá to, že se zaprvé zacpou uši a otevře se tak jako a řve se aby se do Eustachovy trubice natlačil ten vnější tlak, který vlastně způsobí, že v tom uchu ty bubínky neprasknou. Takže když občas uvidíte někoho, jak velí, jo, výstřel dělá, jo, nebo z něčeho, jo, nebo, no to je jedno, tak si prostě a musíte pěkně otevřít tu pusinku, aby to bylo, abyste měli propojenou i až do nosu. Takže takový možná jo, tohle to by bylo ono. Takový trošku nosový jo. No nic, kdo ví, kdo z vás to bude potřebovat a když někde jdete a očekáváte, že tam bouchnou, třeba hoří, že a víte, že tam je propanbutan, že to vybuchne, jo, no tak jdete hasit a zároveň si jo, akorát tam máte problém, jestli dlouho vydržíte s tímhletím, než vás odfouhne tlak výbuchových plynů, no. No, nebylo lepší prchat jako úplně pryč. Ale kdo ví, hele, třetí světová na spadnutí, hele, furt jsme ve válce s Rusama, až je naserem, tak to tady bude, tak budeme tohleto používat každou chvíli, jo.
No nic, jsem odbočil politicky, jsem politický rebel, což jste si všimli, takže... Tam mě pořád štve to, že všichni jsou sebestřední, já jenom já, ale nikdo není v my. Jo, hospodář, tady nejsou hospodáři, tady jsou jenom demokrati. Vláda démona, to je tady hlavní. Jo? No ale pak to stejně dopadne, jak Stalin říkal, že není důležitý, kdo jak hlasuje, ale kdo počítá hlasy. Jo? Takže to už se předvedlo, když byla Anglie, když se Skotsko snažilo oddělit od Anglie a tam byly kamery, tedy dodané Rusama, který tam filmovali, jak se počítají hlasovací lístky. No, to bylo úplně neskutečné. Prostě zadání bylo neoddělit, tak všichni, co se chtěli oddělit, tak se jim to vzalo, dalo se to na hromádku, že se nechtějí oddělit a pak se to jako sečetlo a bylo. Ale o volbách to si ještě řekneme na podzim, jo, protože skutečně záleží na tom, kdo kolik má hlasů a no je to jedno. Stres. No volební stres taky by mohl být, že? Takže to máme teda ten chemický stres z toho nedostatku kyslíku a z přebytku kyselých zplodin látkové výměny. Samozřejmě, ten chemický stres můžou být i další jedovaté složky, které jste pozřeli, nebo ho máte z toho, že vám odkrvená slinivka nedává dostatek pankratického sekretu, který neutralizuje trávicí šťávy ze žaludku a ty trávicí šťávy jdou do střeva, tí potlačejí aktivitu střevního mikrobiomu a ten střevní mikrobiom prostě přestane pracovat, ale to výrazně vyhovuje plísním. Takže plísně se začnou množit, začnou nejdřív otravovat svalovinu střeva, svalovina otrávena povolí, vy se nafouknete, jo? A to už je zase podráždění bloudivého nervu a vlastně stres, který vzniká z vegetativního nervového systému. Jo? A taky z toho, že vám je blbě a bolí vás břicho a jste nafouklí, jo? Protože ty plyny, co jsou na začátku toho tenkého střeva, než se dostanou ke konci, no to trvá, to teprve se musí nějako dokvasit, protože i ty plísně kvasej, jo, akorát, že jsou toxický, ty splodiny, no, a ty kvasní plyny už se nevydejchají. Normálně kvasní plyny vydejcháte, ale potom už ne, no. No takže to je další problém. Jo? Takže ta je vlastně chemie, ale může to být i léková chemie, můžete si dát nějaký jiný. Vemte si třeba ten oblbovák udělaný původně z makovic, jo, ty opiáty. Jo. Ty opiáty způsobí, že sice váš nervový systém není schopen zpracovat signály o bolesti, ale ani není schopen zpracovat signály pro práci vnitřních orgánů. Jo. To znamená, ty opiáty, to si dávejte až opravdu, když je tak nějak nejhůř, protože kdo ví, jestli to přežijete, protože když si dáte opiáty, byť z náplastě, a aby vás něco nebolelo, tak pak, když z té bolesti prostě šílíte, tak už se nedá nic dělat. Ale počítejte s tím, že ty střeva vám nebudou pracovat. Takže jedině pak zeměžlučovou směs nalévat do figury, jo, aby ty střeva aspoň trošku pracovala. Jo, jinak nebudou pracovat a budou se tam množit plísně, ty vám zaplaví organismus, no a co? Bude po vás, jo, protože ty plísně vás otráví. A navíc roztažený střevo není schopný vstřebávat živiny, no tak umřete hlady, jo. No, sice to není nahned, ale zase tyhle opiáty berou lidi nešťastní, kteří už těch rezerv moc v sobě nemají. Jo, jsou uléčený nějakou chemií, nějakou chemoterapii nebo něčím. No a vemte si třeba i ten problém, když si dáte antibiotika a potlačíte střevní mikrobiom ve střevě, protože ty antibiotika, to jsou zase plísně, které vám potlačí normální funkci, no a vám pak to netráví, jo? Tak zase máte problém. A to je další forma stresu. I hlad je forma stresu. Jo? Takže další.
Všecko tohle vede k výronu stresových hormonů, které vám odkrvují srdce, žaludek, játra, slinivku, dvanáctník, slezinu, střeva, měchýř. Jo? A ženský orgány, prostatu samozřejmě. Jo? Tak tohle ledviny ku podivu ne. Nebo minimálně, protože ledviny, když nemají dost kyslíku, tedy dost krve, pardon, tak oni si umějí zvýšit tlak, aby ta krev do ledvin tekla. Jo? Dokonce, když mají málo i červených krvinek, tak ledviny umějí tím hormonem erytropoietinem vám způsobí, že se i víc tvoří těch červených krvinek. Takže ledviny jsou docela důležitý orgán, jeho žláza s vnitřní sekrecí. Jo? A samozřejmě znější, protože to vyrábí moč. Jo? A moč vytéká do ven. Jo? Takže ono to je, no a pak teda máme psychiku. No a stres psychický, to je zase stejný problém s těma stresovými hormonama. Když vám není něco po vůli, nebo je to jinak, jo, nebo blbě, jak prostě máte strach, nebo jo, strach většinou nemáte, když jste pod vlivem zuřivosti, jo, adrenalin, boj nebo útěk. Jo, tak tam ten strach nemáte jak vyhodnotit. Jo, protože mozek vám nefunguje, necítíte bolest, necítíte strach, necítíte empatii, tedy svůj strach, cítíte druhý strach. Jo, ale nemáte empatii, abyste vyhodnocovali problémy toho okolí, řešíte jenom svoje, protože jste dominantní jakoby, ale stejně neprokrvený hemisféře a jedete pod vlivem těchto hormonů, tedy toho adrenalinu, který uvolňuje přednostně glykogen ze svalů. A ve svalech máte zhruba podle velikosti asi 200 až 300 gramů glykogenu, to je cukr. Takže tenhle ten se používá na to, abyste boj nebo útěk. Jo? A zároveň je tam toho cukru dostatek k tomu, aby ten mozek i v tom běhu pracoval, ale volnoběžně. Jo? Protože on neumí vyrobit nebo přijmout tolik toho kyslíku v tu chvíli toho stresu, protože všechen ten kyslík a krev je spotřebována ve svalech. Jo? Ale proto je i odkrvený srdce, jo, těma stresovými hormonama, protože ho oxid uhličitý, který potom ho je hodně v systému, jo, protože to nevydecháte úplně dokonale, tak tam v tom srdci vám roztáhne cévy. Takže ono původně statickým stresem se stáhne, jo, a vyždíme i svoji krev z věnčitých cév, vyždíme ve prospěch mozku. Ale jakmile tam je boj nebo útěk, tak ono to srdce samo s pomocí toho reflexu CO2 se zlepší jeho prokrvení do té míry, která je nezbytná pro vysoký výkon, jo? Ale to dělá to CO2 v krvi, to je kyselina uhličitá, která omezí stah svalů, jak tepen, tak žil, jo? Aby najednou tam byl velký průtok. A velký průtok a teďka se uvolňují živiny, uvolňují se částečně samozřejmě i z jater, tedy ten glykogen, ale nejvíc ze svaloviny, protože ta svalovina ho hned v místě toho svalu spotřebuje. A tím vlastně máte k dispozici velký výkon, necítíte bolest, takže máte ještě větší sílu, než byste normálně měli. Jo? A mozek se chová zvláštním způsobem, nepřijímá impulzy, který nepotřebuje pro boj nebo útěk. Jo? Žádný varování nebo takovýhle to ne. Jo? Takže tak. Potom, když spotřebujete adrenalin, tak to je noradrenalin. A ten zase zvyšuje prokrvení mozku do té míry, že mozek pracuje jakoby na mnoha cestách najednou. Jo? Tedy úplně je tam 1000 paralelních cest, které pracují najednou, ale vy to vnímáte, jako by to bylo kontinuální. Ale je to paralelní, je to prostě najednou, takže se vám stačí, než parašutista dopadne z letadla, když se mu neotevřel padák, tak mu proběhne hlavou, nedopadne celý život. A ne po jednotlivých
trasách, ale celý v mnoha trasách najednou. A on to vnímá, že proběh celý. Jo? Vnímá to jako celek. A dole ještě vlivem tohohle má šedivý vlasy třeba. Jo? Se mu úplně odkrvily i vlasy a ty hormony, které tam to dělají tohle, tak změnějí prostě nastavení v tom organismu. Takže je to, jo. A teďka se dostáváme do té, jak bych řekl, intelektuální oblasti, jo, kde máte stres vyprodukovaný ze strachu o něco. Něco stavíte, něco jste vybudovali, máte nějaké projekty a teď to vypadá, že o to přijdete. Že jo, ten hamižnej, ten vlastnický, uspokojující prvek v tom vašem životě prostě dostává ránu. Někdo vám to tam bere a je to takzvaně protiprávní, jo, protože jsme se nastavili do nějakých systémů práva, nejen tedy, že silnější má vždycky pravdu, jo, teďka teda jsme ve fázi, kdy pravdu má maminka, jo, a když nemá maminka pravdu, tak ji má tatínek, a když nemá tatínek, tak platí článek číslo 1. To jsme měli na vojně, takže tam to bylo, že to má pravdu velitel. Takže teďka to máte, prostě něco je jinak, než vy máte v plánu. Bůh vám dává potíž a vy to vnímáte jako problém, jo, jako že vám karmicky ubližuje. Jo? Tedy on skrz někoho, někdo tady je nějaký grázl, který vás veme na hůl, nějaký takový divný psychopat, který jenom já, jo, všechno pro mě, no tak vidí, že vy máte chleba, a on ne, tak vám dá přes zubu, sebere vám ho a můžete být rádi, že vám dá přes zubu, že jo? Nebo něco. Jo? Prostě psychopat tohle nevnímá. Bohužel ten, kdo má odkrvený mozek jako celek, což je třeba pobočkování mRNA, tak ten mozek jako jde dolů a tam už pak, protože vždycky tam je víc prokrvená ta dominantní hemisféra, že jo? A ona jde dolů, ale tam je vaše vědomí, vaše já, vaše vy, jo? A tady v tom my, no to už na to nepřijde vůbec řada, takže ten člověk sleduje jenom sebe, jak zvířátko, jo? Vy jste měli původně intelektuálního třeba manžela, jo, který prostě byl strašně laskavý a milý a najednou je sebestřednej, jo, a s bídou je schopen chodit do práce a dělat svoji činnost, protože tam vypotřebuje všechen kyslík, který zatím nashromáždil někde v glích, v neuroglích, jo, který má to vyživil neurony, ale přijde unavený a není schopen vnímat vaše potíže empaticky, i když mu je přednesete, tak ho to nezajímá. Proč? No, protože to není schopen pochopit, že vy máte potíže. On sám potíže a není připravený jakkoliv vnímat ten prostor okolo, moc si jde jenom do svojí nory, jo, tam zaleze a jednou ta nora se může jmenovat hospoda, jako to je jedno. Může to být cokoliv, jenom si tam prostě sková a čeká, až se mu ten mozek zase prokrví. No když se neprokrví, je smůla, tak je sebestředný psychopat. Jo? A to je už tak změněný ten mozek vlastně v tom projevu toho, co ten mozek dává najevo, že prostě to v okolí se diví, že tam došlo k takové změně osobnosti. Ale ono se to jenom oddělilo se já od my. Jo? A to my prostě se vyškrtlo, jo? A zůstalo jenom já, a to ještě oslabený o kapacitu, která byla schopná dělat nadprodukci, třeba myšlenkovou a čehokoliv, no tak prostě to jde dolů a ten člověk prostě je jakoby zároveň dementní. To je úplně logický, protože to dementnění se týká nás starců, hele. To je přirozený, jakmile přestaneme používat mozek, přestaneme ho cvičit, jo, proto křížovky a nevím, sudoku a všechno, co můžete zpívat, zpěv je skvělý, jo, musíte si učit nové věci, proto je univerzita 3. věku, prostě jakmile ten mozek používáte, tak on vám neodchází tak rychle, jo, ale musíte ho trénovat.
Jo? Podívejte se, jak tady jsem ukecanej s váma, jak si trénuju mozek a komunikuju a vymýšlím, právě pořád něco nového vymýšlím. Jo? Pořád i tohle, i třeba v průběhu této nahrávky jsem vymyslel důležitou věc. A to já vám ji zopáknu. Je, že když je stažena aorta a srdce tlačí do té stažené aorty a má vysoký tlak, tak tady vzadu nemusí být vysoký. Tam vzadu je vysoký jedině, když od míchy jsou přiskřípnutý i ty ostatní části toho vegetativního nervového systému, který řídějí vztah tepen. Jo? No, protože vždycky je ten tlak takovej, jo? No, a to je trošku honíčka, co s tím, takže když už se o tomhle bavíme, takže mátová směs, bezinková směs, ta mátová je na oběh, bezinková je na ty nervy, které vedou od míchy a hlohová na zlepšení prokrvení srdečního svalu například. Ale můžete tam být třeba i, protože tady jde o stres, tak máme schizandrovou směs, která je protistresová. Ale taky dobromyslová směs je protistresová. A když jste holka, tak máme i chmelovou směs, která má protistresové vlastnosti. A máme ostropesecovou kaši s kozlíkem, která je taky proti stresům. Jo? A to všechno máme na bylinkové úrovni, ale to hlavní je kyslík, takže se naučte dechat ještěrčí dech, dechat sifonem a máte šanci. Proto začnete překonávat i ty potíže, které vám Bůh dává skrze vás bližní a skrze vás to, že vy jste vlastníci všeho. Podívejte se, nedávno před půl rokem jsem se oženil, ale řekl jsem svý ženě, že je sice jako moje žena, ale jenom proto, že ona se tak rozhodla, že bude moje. Ne, že já ji vlastním. Já jsem jí řekl, já tě nevlastním. Já jsem s tebou přichýlen takhle k sobě, jenom proto, že chceš ty i já. Jo? Ale já, když ty nebudeš chtít, tak já na tom netrvám. Protože ty máš svoji existenci a já taky. To, že jsme přimagnetovaní k sobě, znamená, že nám spolu je dobře a že to má takhle propojený smysl. Ale ne, že jsem tvůj vlastník, otrokář a prostě majitel, to je blbost. Jo? To stejný s dětma. Ovšem pozor, u dětí, tam jste zároveň učitel a vychovatel. Takže tam není to úplně tak striktní, navíc za ty děti máte odpovědnost, to znamená, chováte se k nim, dokud nejsou sami dospělí, nebo nechovají se jako dospělí, tak jste jakoby jejich vlastník, tak jako psa, koně, husu, slepici, jo, to prostě všechno můžete mít, jo, ale tady u toho človíčka, hele, je někdy, znáte to, že i třeba pes je prostě tvor, který je sám sebou, jo, a on se přichýlí, protože chce, jo, je mu s váma dobře, buď to na vás nějakým způsobem parazituje, nebo se snaží s váma spolupracovat na tom, co vy děláte. Jo? Je fakt, že ten pes se to musí učit, že to není v něm, jo? Ale kdo ví, někdy je to taky v něm. Viděl jsem psa ve Španělsku, se kterým jsem se takhle na něj koukal a on takhle na mě, štěně. A my jsme si četli mozky, hele. Jo? Jsem říkal, to je úžasný. Jo? Takovýhle úžasný pes. Jo? Ale jsem mu říkal, hele, mám to ještě hrozně daleko, asi 500 kilometrů. A i kdybych si tě koupil od tvých vlastníků, jo, tak já tě nemám jak dostat do České republiky. Jo? Za prvé nemám peníze na to, abych ještě byl schopen tě nějakým způsobem tam poslat. Jo? Navíc ta administrativa kolem je tak složitá pro mě, že na to jsem nebyl duševně připravený, tak jsem mu říkal, hele pse, zkus se narodit někde blíž, jo? A třeba se potkáme a nemusí to být nutně, že budeš v psí podobě. Můžeš být úplně něco jiného, můžeš být pták, můžeš být tam něco jiného, prostě nějaký zvíře, třeba kůň, jo? Někdy kráva, vidíte občas fotky s krávou,
jo, která se chová velmi důvěrně. Viděl jsem fotku z ovcí, viděl jsem fotku s oslem, jo, a prostě všechno. Viděl jsem video s husou, nebo s labutí. Prostě to všechno jde. To všechno jde. Samozřejmě tam se musí dostat trošku níž na tu úroveň toho zvířete, vy se svým vědomím, protože ono na vaší úroveň, něco z toho navnímá to zvíře, jo? Ale opravdu ty existenční problémy toho zvířete jsou na jeho úrovni, ne na vaší. Jo? Vy prostě máte jakoby vyšší level. Nechci tím prostě všecko, vy to, ale musíte skutečně si vybírat. Jo? Když už jsem začal o psech, tak ten pes málo platný, za 20 let ho máte pryč. Jo? Kočka, ta je trošku jakoby odolnější, jenomže pro psa vy jste Bůh. Pro kočku Bůh je ona a vy jste jenom její obdivovatel. Jo? Takže může výjimečně být, že ta kočka bude dělat to, co vy chcete, ale nemá to ve svým nastavení. Jo? Ona tak není milion let vychovaná, aby byla služka. Ona je dáma, která si dělá, co chce, a vy jste ten, kdo má dělat to, co ona chce. Jo? To, co ona vám umožní. No, tak to je obecně u těch kočkovitých šelem, jo? A o tím, jak přijímají život, ale to nám Bůh dal. Jo? Je to o tom, že my vlastně v každém okamžiku, i s každým tím problémem, s každou potíží, která nabourává naše vlastnictví, jo? Bůh nám to dává vždycky, protože tady ten parazitismus, jak už jsem dřív vám říkal, vychází prostě z celku, všichni se chovají na začátku jako paraziti a jenom někteří úsilím, zkušenostma, znalostma, učením se, úsilím, odpovědností se učejí, že vlezou do toho, že jsou hospodáři, že v sobě objevují laskavost, lásku, nadhled a vděk. Vděk a potom teda ten nadhled a vděk, řekl bych, ten úplný boží nadhled, ten je nad vším. Jo? Ten vděk je součástí nadhledu normálního, kdy vy vnímáte všechno, co se kolem děje, a vnímáte i prostě, jak si tady třeba auto, jak pracuje. Dokonce můžete poděkovat i tomu Bohu, který je v tom automobilu schovaný, protože to je všechno energie jenom, že jo? Jsme si vysvětlovali, že prostě všecko to je z kvarků a leptonů, ale to už je energie, že jo? Potom to jsou protony a neutrony, elektrony, jo? A pak teprve je to tedy hmota, molekuly, atomy, teda atomy, molekuly, jo? A pak to jsme my, páni tvorstva. Ve skutečnosti, když si představíte, jaký jsme malinký páni a jak je země koule 13 000 kilometrů a my tady takovýhle metr a půl. Co to znamená? Jak my, jo, to se nedá porovnat a my budeme tvrdit, že jsme páni na planetě. Kde pak? Jo? My jsme taková divná plíseň na té planetě, jo? Když už. No ale jsme součástí života, jsme součástí Boha a Bůh s náma tady řeší problémy, na kterých on se učí naše řešení. Ale pozor, on se neučí z jedince je řešení. On to dělá jako v týmech, ve velkých skupinách, po miliardách lidí, všichni mají podobné zadání do života a všichni ho nějak řešejí. Jenomže on to dokáže snímat pravděpodobně nějakou umělou inteligencí, kterou má v sobě, jo, protože Bůh sám se vyvíjí. Jo? A nevíte nikde, kolik tady je prostě planet se životem, a nebo se životem v našich intencích, tak jak my si představujeme život. Jo? Teď ono to může být, že i třeba na Venuši, kde máte průměrnou teplotu, máte přes 500 stupňů, jo? Nebo někde jinde, prostě kde zase je minus nějaký značný. No to vůbec nevíme, protože existují zárodky života, které pobíhají po vesmíru, jo? Nějaký aminokyseliny, které prostě se objeví, že přivítají z kosmosu. Na
kometách, jsou prostě na meteoritech a prostě my budeme tvrdit, že jsme jediní, no to bychom toho Boha fakt podcenili. Jo? My, když si vemete, že i galaxií je téměř, jako limitně se blíží k nekonečnu, jo? Že se v podstatě nedají tak snadno spočítat, protože jsou galaxie za galaxiema. Jo? Že jako průhled kosmem, vesmírem, jakkoliv se vám zdá být černý, tak to není pravda. Tam všude jsou galaxie, to černý to je jedna galaxie na druhou, akorát, že svítí tak málo, že my to nevidíme. Jo? Ale prostě je to nahromaděný. Vesmír fakt je veliký. Tedy Bůh je veliký. Jo? Tak jak říkají islamisti, Allah je veliký. Jo? A on je opravdu veliký. On je tak veliký, že si to žádný z nich ani neumí představit, protože jejich představa končí s tím, že země je placatá. Jo? No, mnozí si to myslejí a někteří si to myslejí schválně, aby zblbli ty, co si to nemyslejí. Jo? Protože je to pro ně spíš taková hra na něco, jo? Co potřebují tajemně prostě nás oblbnout něčím. A pak v mnoha případech se nám to daří, no se jim to daří, tak jako o nás oblbli očkováním, jo? Přes pana Babiše a spol. Jo? A teďka tady tyhle ten nás oblbuje jiným způsobem, co má to jméno, jak když se smíchají barvy vlajky naší. Jo? A my to žerem, jo? Protože má několik titulů, že jo? A my jsme toho názoru, že tituly jsou ten, kdo je opravdu inteligentní, jo? Ale ono to není úplně tak. Prostě když je to psychopat a sebestřednej, v podstatě člověk, který o životě ví jenom, jak se shromažďuje, jak se nejlíp hamoní a jak se nejlíp parazituje na těch ostatních, no tak dobře, co to je za život? No? Podívejte se, skromnost v životě, to je to, co bychom se měli učit, že jsou věci, které potřebujeme a pak jsou věci, které nepotřebujeme. Jo? A všichni okolo, ať je to úředník na vysokém postu nebo na nízkém postu, i ten poslední úředník se snaží si vydělat svoje peníze tím, že ze sebe udělá důležitýho. No, tak prostě vymýšlí, buzeruje ty, který tvořejí, to znamená ty, kteří jsou třeba podnikatelé a snaží se jim víceméně házet klacky pod nohy od blbců, který ty klacky vymysleli, a on sám může být jedním z nich, kteří ty klacky vymýšlejí, jak buzerovat, jak prostě nedovolit těm lidem tvořit, jo, protože to je boží vůle. No to oni nedělají jen tak, prostě Bůh to tak rozhoduje. A když se domluvíte s Bohem v sobě, tak on vám řekne, že tohle je jeho vůle a vás on testuje, jestli to vydržíte nebo ne. Protože to, jestli jste úspěšný v podnikání, jestli jste živej, to záleží na vás. Jo? Jestli překonáte ty všechny potíže, které on vám klade, pak budete nějaký čas živý. Až nějakou nepřekonáte, no tak umřete. Jo? To není prostě tak, jak klerikové tvrdí, že Bůh vás každýho miluje. No to je tak, jako vy milujete každou svoji buňku. Jo? Tu si vymáčknete uhel, tu si vymáčknete nějaký další, jo? Tady si odsýváte vlasy, tady nechty, tady se necháte otetovat, tady se necháte proděravit při nejmenším ucho, jo? Nebo jiné části. Jo? A tu si necháte něco odoperovat, tu si zase necháte něco přioperovat, vypolstrovat, prsa, zadek, řasy, oči, odstranit obočí, dělat si ho někde tady na čele, jo? Tak jako ho měli dělší, ty ho měli až tady nahoře, takhle, jo? Tady si měli pečlivě vyholený, jo? Protože to bylo moderní takzvaně, že jo? Moderní gejša měla začerněný zuby, jo? Takže když otevřela, se smála, jako když koukáte do myší děury, jo? Nám se to zdá být divný, ale jim v tom Japonsku středověkým to bylo vrchol krásy. Jo? Co by si asi řekli dneska, že jo? Dneska my máme problém s tím si uvědomit, že roztrhaný šatstvo, třeba gatě, džíny rozervaný, se prodávají v obchodě. Jo? Ne nějaký pěkný vyžehlený, kde prostě člověk vypadá jako slušnej.
Ne, tady čím méně vypadáte jako slušný, tím víc prostě zapadáte do tohohle duchovního bordelu, který tady Bůh rozprostřel, proto aby oddělil plevy od zrna. Jo, pochopte, že zrno, reprodukce schopný zrno, to jsou lidi odpovědní, kteří mají úsilí, charakter, jo, tvořivost, empatii, snaží se naučit, snaží se učit, snaží se zdokonalovat a ve prospěch Boha, protože koho jinýho se snaží žít a snaží se žít tak, že hospodařej. To znamená, umějí ze sebe udělat predátora i oběť ve jménu Boha, tedy toho, co mu dělá systém, protože vědí, že prostě to pro Boha je důležitý. No dobře, někdo bude říkat, ano, reinkarnace, já teda jsem toho názoru, že reinkarnace jsou, jo, docela plynule, protože 3 ze 4 mých vnoučat jsou reinkarnovaní naši minulí jako známí nebo rodinní příslušníci, takže to znamená, že rod máme zatím dobrý, životaschopný, že se ty naši předchozí předci mají do čeho narodit. To je krásný. Jo? Takže my se musíme snažit, aby i naši pozůstalí byli kvalitním rodem, aby jsme se případně do toho rodu mohli narodit. Tam počítejte s tím, že tak asi 2 roky v tom miminu budete používat takzvanou jako genetickou paměť ještě a možná se nacítíte na něco, co bylo v tom vašem životě a čím jste byli a nějaké informace z tohoto současného života tam dostanete. Ovšem, tam ten budoucí život bude přeplátovaný tím, jo, těma novejma podmínkama toho prostředí, protože si všimněte, každých 100 let Bůh mění technický prostředí, jo, a i parametry zla a dobra. Jo, protože bez zla to nejde, takže to zlo tam bude, jo, akorát bude mít jinou formu, jiný tvary, prostě bude jinak působit, no a bude se snažit vás zdokonalit k obrazu svému a je třeba možný, že se tam zase potkáme a že já třeba budu mluvit takhle, anebo zase naopak budu dělat něco jiného, co mě Bůh rozhodne, abych dělal, nebo dokonce to může být podle toho, v co věří Indi, že když už duše dojde k dokonalosti, tak se nereinkarnuje a stává se součástí Boha. Jo? To je záměr těch Indů a proto se snaží nedělat ani dobrý, ani zlý, aby prostě byli neutrální. Jo? Aby si tu dobrotu nemuseli jít odžít jako za odměnu, ani aby to zlo si nemuseli odžívat, že dostaneme zase v dalším životě počuní, jo? Jak jim tomu Bůh dá přes zubu nebo je přímo zabije, už jako je to takový složitý, těch vysvětlení je víc, ale faktem je, že miliarda lidí v tohleto věří, jako na tom indickém kontinentu, jako že to je prostě standard, jo? Tak když to věří miliarda lidí, no tak to je program znásobený a tak mohutný, že ovlivňuje myšlení všech. Ale já třeba s využitím křesťanských věřících v Ježíše Krista jsem taky věřící, jo? A taky komunikuju s Bohem jako s Ježíšem. Pro mě Ježíš je vlastně frakce nebo součást Boha, komunikativní, protože je člověku podobnej a možná byl, možná nebyl, je to jedno, ale já s jeho pomocí jsem už pár zázraků udělal a byly to fakt zázraky úplně skvělý. No a takže jenom je v tom ten drobný detail. Ty všichni lidi se modlí k Bohu. Jo? A posílají mu svoji energii. Pane Bože, děkuji ti za všechno, co jsi pro mě udělal a tak dále. Dej mě, ať přežiju, jo? A dej tamhle sousedovi chcípne koza. Jo? Nebo naopak, dej, ať mamce se udělá dobře. Jo? A budeme se za ní modlit. Hele, co to je?
Tohle to je jenom posílání bioenergie. To, co jsem vám už xkrát říkal a ještě vám to xkrát zopáknu. Vaše energie, kterou máte pro přítomnost, je z tvořivosti. Jo? A tu tvořivost, ta má svoje v budoucnosti postavené nějaké výsledky. Jo? To znamená projekty, něco, na co se těšíte. A když vy poznáte, že se na nic netěšíte, že vám to všechno jedno, co to znamená? To znamená, že tam nemáte energii, kterou byste teď použili pro rozvoj své přítomnosti. To znamená, když jste teďka polomrtví, jo, a říkáte, no tak snad aspoň bych dal slepici, no a kdo ví, jestli já ani nezaseju, protože už na to můžu vyprdnout, už jsem starý. Jo. Co to znamená? Že v budoucnu nemáte energii, kterou byste teď použili. A řekl, já jsem sice starý, ale to nevadí, věk je jenom blbý číslo. Jo? To zvládneme. Jo? A v tom momentě máte šanci s touhle energií ovlivnit svoje tělo, protože to tělo je ze záření. Jo? Takže to záření můžete použít pro svoje jakoby opravu. Jo? To, co jsem vám už xkrát říkal, podívejte se, to teplo mezi rukama, mám tam teď teplo, kdo jste jasnovid, tak to vidíte, a teď to takhle můžu pouštět od hlavy přes nervový systém, všechno, co jsem kde rozbitej, jo, tak to tam budu posílat tu bioenergii, jo, a zase opravím to, musím tam dávat tu vůli, že chci, a ta energie tam jde. A když tam jde, tak se opravujete, protože víte, kolik je rakovin, který se spontánně opraví a nikdo neví jak. No, protože ten nervový systém toho člověka přijal ten program, že se opraví, že se mu udělá dobře, že se uzdraví. A je to, podívejte se, to jde. Ne, že možná to půjde, možná ne, já prostě, co? Nehrajte si na takovýhle blbý hry, hrajte si na ty dobrý hry. Dělejte, hledejte to dobrý, to blbý si vás totiž bude hledat samo, nemá cenu vyhledávat blbý. Prostě soustřeďte se na to, kde jste rozbitý, bolí vás kyčle, soustřeďte se do toho, až vám tam z dlaní půjde teplo, až prohřeje ty kyčle, jo, bolí vás kolena, šáhněte si na kolena, neměly být studený ty kolena, já teda je mám studený zrovna teďka, protože jsem tady jenom v trenýrkách a táhne mě na nohy a je docela i zima, no. No, to je jedno. A teďka nad tím mám studený stehna, to znamená 4hlavý sval stehení. Jo, je potřeba, abych zase začal dělat dřepy a nekecal tady do objektivu, jo, a trošku se hemžil. Jenomže to, co hemžil tady, je důležitější zrovna to, co povídám, no tak, nebo mám ten pocit, Bůh mě dal pocit důležitosti, že když to můžu předat vám, no tak to má smysl. Jo? Proč? No, protože hospodařím. Je to ve prospěch celku, jo? Tedy celku vás, který na to koukáte, a není vás moc, je vás malonko. Jo? Podívejte se, co zábavných videí, kolik je shlédnuto, a jako kolik takových videí, které vás přidávají, nebo vám dávají stabilitu v životě ve jménu Boha, toho živýho, kterýho vám vysvětluju, ne toho napsaného v Bibli kvůli desátku, anebo tady v Koránu, anebo jinýho, jo, který se chtějí vládnout světu, anebo jenom se snaží přežít, což bylo tamhle u Manitu a spol, jo, tam prostě všichni, každý ten Bůh jakoby hospodařil v tom systému, jo, a to byla jenom taková ta nadstavba, aby se to nějak jmenovalo, jo, takže dobře, my s pomocí Boha můžeme se soustředit na lokalitu, která potřebuje, ale může to být nejenom přiložením těch rukou, tady mám na plíce, třeba na srdce tady, jo, nebo takhle, nebo na prsa, nebo takhle na prsa. Ono to všechno funguje. Jo? Jenom je potřeba se soustředit, vypustit ten bordel myšlenek, který jste zaplněný. To jsou všechno myšlenky vycházející z dominantní hemisféry z já, která je přetížená okolnostma této existence, protože se snažíte všecko zvládnout, protože
Pravda je jednoduchá, tam nepotřebujete velkou strukturu, ale lži, a tohle království lži, to potřebuje strašně složitou strukturu, abyste ji pochopili, abyste v tom mohli trochu existovat, jo, aby aspoň některé malinký pravdy jste mohli použít pro svoji existenci, ale ty ostatní lži, každá lež je ukecaná, jo, ukecaná proto, aby vás unavila, abyste si nevšimli, že to není pravda. Jo? Takže vás oblbne a máte z toho všeho tady okolo sebe mámení lží a v podstatě z tohohle vystupují jenom občas takový kousky pravdy a já se vám snažím v té mozaice pravdy z toho šumu bílého dostat ven, abyste se začali orientovat, abyste viděli, tohle všecko je stavba pravdy a tohle za ní je všechno lež, to jsou mraky lží. Jo? A jak se z toho dostat? No to není žádná sranda. Jo? Meditacema, ano, teď si to čtete v chytrých knížkách, že se má meditovat, jo? A vypustit ty lži okolo, oni vám půjdou do té hlavy, v té dominantní hemisféře, teď tam půjdou ty lži a jejich fragmenty a teďka vy meditujete a nevšímáte si jich, protože si říkáte, no a co? Tak ať tam lezou, oni zmizej, protože tím, že na ně nemyslíte, tak oni proběhnou myšlenkovým systémem a víceméně se jich zbavíte, ale normálně to mozek dělá ve snu, takže když už jste přeplněný metabolitama a fragmentama těch myšlenkových struktur, tak se vám začnou objevovat mikrospánky. To je známka, že byste měli dělat tmu a jít ležet, aby ten mozek sám se šel do volnoběhu, jo? A aby se zbavil svých myšlenkových struktur, který nepotřebuje k ničemu, to je jenom přeplněná romka, jo? Tak abyste tu romku prostě dostali prostě do čistoty, respektive přeplněná romka i ramka. Jo? Obě paměti prostě jsou narvaný bordelem, jo? A teď tam v té romce tam jsou strukturní věci, které prostě musíte umět, abyste mohli v těch lžích existovat a přežívat, abyste mohli naplnit svůj biologický úkol, to je to, abyste byli schopní udržet vývoj jako hospodáři ve prospěch Boha, tedy ve prospěch sebe, vašeho té skupiny nebo komunity, těch, kteří hospodaří, i za cenu, že se tam občas objeví nějaký debilní parazit, který prostě vám to jenom komplikuje a protože on nemá žádný empatický problémy, tak on se nebojí, on nemá strach, protože on nechápe, že může dostat počuní a že ho může někdo vyhodit. On se v tom naučil chodit, podívejte se na naše politiky a jejich podstruktury, které v jejich jméně vládnou na nižších úrovních a dělají nám zle. Moje známá, která dělala starostku v jistém městě poblíž Pardubic, a ona říkala, podnikatelé tam chodili s úplatkama, jo, a prostě nešlo se tomu ubránit, jo, protože oni dokázali vygenerovat prostě fůru peněz navíc, ne úplně poctivým způsobem. Jo? A ty generovali právě skrze, no to nic, ona byla férová, nevydržela to, chytla choroby, protože když je někdo ve stresu, psychovypětí, jo, a zapomíná dýchat, tak se překyseluje. Když se překyseluje, tak jak doktor Otto Warburg před 100 lety dostal Nobelovku za to, že zjistil, když se ubere buňkám nebo tkáním třetina kyslíku, co potřebujou, tak se z nich stává rakovinová tkáň. A když se dostane ta tkáň do alkalického prostředí, tak se začne rozpadat. Za to dostal Nobelovku a od té doby se to tak neřeší, protože Rockefeller rozhodl, že se bude všechno řešit chemoterapeuticky. Jo? A je to, jo? Ale samozřejmě Bůh to rozhodl. Bůh to tak ved. Jo? Pořád sledujte tu
tu stopu Boha, si říkejte proč. Proč je tohle, proč je tamhle to. A každý vaše proč, milion pročů za den, vždycky je to Boží vůle. A jenom vy si všimnete těch znamení, těch pročů, který si máte všimnout. A to zase rozhoduje Bůh o tom. Jo? Takže když budete stále myslet na ty proče, jo, a na toho Boha, tak najednou zjistíte, že nemáte čas se zabývat kravinama a lžema, protože máte v těch pročích, v těch znameních, co vidíte kolem sebe, tolik pravdivých informací, že na lži nemáte čas. Ty lži vás nezajímají, ty prostě Jo, samozřejmě pak, že jste hamižný a chcete vlastnit, máte vlastní děti, vlastní ženu, vlastní majetek, vlastní byt, vlastní statek a tak dále. Vůbec nic není vlastního. Ježíšmarja, si to uvědomte, to dítě vám Hospod kdykoliv může odebrat. Jenom si nějaký švindlíř vám tam vás udá, že se nestaráte vzorově a oni přijdou s nařízením, že jestli neplníte prostě prostorový metry, na to nemáte pro každé dítě zvláštní pokoj, jo? Nebo jste někdy to dítě seřezali, protože si to zasloužilo, ale dítě je totiž státní majetek. Jo? Takže oni vám ho vemou a nemáte nárok na nic. Takže si můžete dělat nový, jo? A zase vám ho vemou a tak dál, to nebude, jo? Takže není to vaše. Jo? Vemou vám barák nad hlavou, řeknou jenom, že ho nemáte dobře zateplený, jo? A v tom případě budete platit poplatky, který nejste schopen zaplatit. Jo? No proč? No protože jde o depopulaci. Jo? A proč jde o depopulaci? No protože pravděpodobně se chystá nějaká potopa v dohledné době, možná dohledné době několika set let. Jo? A tady budou šplouchat voda a vy potřebuje ty vládnoucí, ty elity, potřebují, abyste jim nepřekáželi v jejich vládnutí. A nebo abyste nedrancovali prostředí, protože to prostředí už mají pocit, že neuživí všechny. No tak se lesy se kácej a zahrabává Bill Gates tamhle do trávy, jo? Aby uhlíková stopa, nikdo neřeší to, že prostě CO2, tedy uhlíková jakoby splodina, je základem výživy všech rostlin a planktonu. Haha. Jo? To znamená, že za to se platí poplatky. Komu? Kdo dostává do kapsy tyhle poplatky? A na co? Nebo i kdyby to bylo poctivě, co s nima dělá? Jo? Dělá něco proti sekreci CO2, tak jako když tahle Vezův se 2 dny soptil a vyfoukal tolik CO2, co lidstvo vyprodukovalo za celý svoji dobu existence. To je všecko švindl, ale proč je to švindl? No protože to chceme. My je volíme, tyhle pitomce. A ty pitomci tam jdou a jdou vládnout, protože jsou psychopati a nemají strach z toho, že budou vládnout ve svůj prospěch. Protože co? No, tak pár psychopatů někdo sejme, ale zase stejně ty všechny mocní psychopati, to jsou kamarádi. Oni vědí, jak to mají dělat, protože to jsou psychopatická skupina a pak je ta vazalská skupina, to jsou predátoři a my jsme ty oběti, který to budou, prostě Bůh to takhle pro nás nalajnoval, protože my v těch predátorech a v těch uspokojováních prostě jedem, jo, pořád jsou tady prostě paraziti a oběti, jo, no, ale to je Boží vůle, takže proč bychom se z tohohle měli stresovat? Prostě pochopte to, Bůh vám dal problém, jo, a vy se z toho můžete zbláznit, že máte problém, tak řekněte, Bože, to mi nedělej, jo, protože já s tebou nesouhlasím, já jsem totiž tady jenom já a já ti budu říkat, co máš udělat. Udělej, ať tamhle soused se chcípne kráva, když to neuděláš ty, tak to udělám já, pic, a je po ní. Nebo udám tamhle něco jiného, jo, jak to bylo za mýho mládí, nejsem žádný udavač, ale jsem politicky vzdělán a musím nepravost hlásit, jo, takže jsem odpovědný socialistický činitel například, jo, tím, že každýho udám.
jo, kdo se mně nelíbí. No, ale to bylo furt, to je ten parazitismus i mezi těma lidma. Jo, vždycky ty lidi mezi sebou mají někoho, kdo se chová paraziticky. A ty, kteří mají tu hospodářskou činnost, tak ty dokonce pro zábavu si chovají svoje parazity. Jo, protože na co potřebujete jenom nějaký zvířátko nebo něco, na co to tam máte? Jo? No asi je to jakoby diverzifikace druhů. Dobře, může být, ale proč si třeba chováte doma hada, nebo leguána, nebo já nevím, okoubaku. Ale okoubaka to kecám, jako jo, to je rostlina. Jo? Ale můžete nějakého dalšího, jo? Psa, kočku. Jo? Mu dobře, když ten kočka loví myši, dobře. Když ten pes vám tady dělá rajon, že vás hlídá, dobře. To jsou ale pracující zvířata. Jo? Pak jsou zvířata možná pro krásu, pro společnost, třeba zamřížovaný kanárkové, jo? V kleci, nebo papouch, jo? Který v životě nevěděl, co to je lítat někde po venku, jo? Protože by taky mohl ulítnout a nevrátit se. Jo? Jako letěl okolo přes zahradu, tak asi takhle metr dlouhý papouch, tam si sedl na jabloň, jo? A tak pokukoval. No já než jsem došel pro foťák, tak už se ulít. Jo? Prostě se mu nelítalo, protože jak byl veliký, tak asi se mu nelítalo dobře, nebyl dost trénovaný, jo? Ale letěl po vesnici, normálně papouch zelený, jo, obrovský, jo, jako takový divná saň. No nic, ale. Takže od stresy nám dává Bůh skrze naše vlastnické chování vůči něčemu. Ale my, dokud si neumíme se oddělit od toho vlastnění, no tak vždycky v těch stresech budeme. Takže musíte si uvědomit, že je to o tom, že se bojíme o něco, jo? A nebo bojíme se něčeho o něco, jo? Protože ten pes, a bojíme, že nás kousne, medvěd se bojíme, že nás kousne, nebo že nás sežere, jak toho chlapa teďka minulý týden na Slovensku. Jo? Prostě taky musí něco jíst, jo? Je to predátor, jo? Je to parazit, jo? No a když se ta oběť chová jako oběť, no tak má smůlu. My máme třeba sprej proti medvědům, jo? Dosah 7 metrů a faktem je, že medvěd jako to bere taky, že to velmi dojemný a zdrhá. No a vy taky samozřejmě, jo? Ale máme ještě druhý sprej dekontaminační, jo? Takže si můžete ošplejchnout do očí a vyčistit si to, co vám tam zbytky nějaký nalítali taky k vám, jo? Ale například, jo? A to je humánní takzvaně, jo? Proti tomu medvědu. Když jste drsoň, tak máte tady v ruksaku nějakou zbraň, která tomu medvědovi může ublížit. Jo? Ale střelnou většinou. Jo? Málo kdy, že byste nosili s sebou luk, jo? Šípy nebo méč, katanu, že byste si to byste ho rozsekali, jo? Že medvědí tlapa jako upečená na ohni, tak jak v indiánkách se píše, že je nejchutnější, no nevím. Jo? Já jsem to nejet, ani si myslím, že nebude tak snadno žvejkatelná. Jo? Nebo už jedno, tak to máte medvědy zrovna. Teď jenom problém je trošku, když si uvědomíte, co toho sežerou třeba ty, já nevím, 4-5 tisíc medvědů na Slovensku, ono jich tam asi bude víc. Jo? Takže když si sežere každý, dejme tomu 5 kg masa každý den, no, tak to máte docela vagón masa celý, jako zhruba těch 25 tun. Jo? Tak dobrý, no. Když na to mají Slováci, tak ať si to živějí. Jo? I když ono to asi zaplatí farmářům a podobným, kteří tam chovají zvířata, no tak když se prokáže, že to sežral chráněný medvěd, tak by se mělo to zvíře zaplatit. Ono to už se zase zabrzet do toho stresu takového konkrétního. Ale medvěd, bojím se, že mě sežere. Jo? Viděl jsem v jakési knize, bylo, že ten meditující už skoro božský člověk viděl, že matka levice dole s selvíčetem, nějaký jámě, nemůžou se dostat ven, tak on tam skočil, aby je nakrmil. Jo?
Já de facto, jenže nepochopil, že i když byl takovýhle kočkomil, jo, nebo levomil, tak on ho sice nakrmil, ale prodloužil jim to utrpení tím, že oni tam jako byli o to díl, jo, a chcípali pak hlady o to díl, že jo, takže to je takový složitý a on akorát přišel o krk, takže to bylo nepromyšlený od nějakého gurua, který tu knihu napsal a domníval se, že to je to nejlepší, co se mohlo stát, tak on není. To nejlepší, co se mohlo stát, je, že by ten dotyčný guru a modlící se poustevník nebo poutník prostě pokácel strom a dal ho takhle dolů, aby mohli vylízt nahoru a normálně vegetit jako jejich biologický předpoklad. No nic, no, tak to by byla moje hospodářská jako přístup hospodářský k tomu, jak řešit takovýhle případ, jo? A nejenom krmit. Jo? Nakonec ono i v Biblii je napsaný, že prostě je potřeba lidi naučit rybařit a ne jim jenom dávat rybu. Jo? I když tam jsou ty zázraky takový úplně skvělý, že prostě ty ryby se jakoby množej a oni se dokážou, i z vody se udělá víno. Ono, jak kdy, no. Hele, tak můžete někoho pěkně oblbovat, jo. Ale nevylučuju, protože Bůh může, všechno je to záření, všechno je energie, všechno by mělo jít nějakým způsobem. To znamená, i vy byste měli jít. Dostaňte se nad sebe, no nadhledu, jo, a pak ten stres, který vzniká z toho, že vlastně máte, třeba se vám nechce naouřat, víte, že to tam blbě dopadne, nebo tak, říkáte, no a co? No tak se z toho poseru, no. Jo, a výsledek je jaký? No, stejně dostanete další potíž. Jo? Já třeba strašně nerad chodím na úřady, jo? A když vidím výstupy těch úředníků, jo? Tak si toho, co oni dělají, jak vás z titulu své moci, prostě místo, aby pochopili, že tam jsou pro vás, tak oni chápou to, že vy tam jste kvůli ním, jo? A ono to tak většinou i je, jo? Ale je to takhle to tady Bůh udělal, takže se tomu nedá nic jiného, než se přizpůsobit a děkovat za všechno, co Bůh pro vás udělal, aby vás té skromnosti, moudrosti, jo, přived k sobě. Jo? A když budete s Bohem, tak se budete meditovat a ptát se Boha, Bože, tak co? Co teďka vymyslíme? Čím pomůžeme tomu, té komunitě lidí, ve který já tady hospodařím? Jo? A najednou on vám řekne, co máte dělat. Jo? On vám řekne, jak se máte chovat, jak máte je učit, protože když chcete něco zdokonalit v sobě, tak to učte ty druhý. Protože ono vás to k tomu přivede, protože se chcete prostě učit něco, co je dobře a co je schválně, jakoby schodem nahoru, tak Bůh vám k tomu dá podmínky. Jo? Teď já to tak dělám. Všechny tyhle ty promluvy jsou vlastně schodištěm k Bohu, jo? Abyste pochopili, jak Bůh to tady má pod palcem a jak pořád je to tak různorodý. A skrze vaše těla vám vysvětluju, jo? Jak, tedy s Boží pomocí, vám vysvětluju, jak to funguje a jaká je pravda a co je tady okolo de facto lež, protože lží je prostě mnoho, jo? Ale ty pravdy je potřeba si vyndat dopředu a držet se jich a být spokojen s těma pravdama, protože těch lží okolo je vždycky daleko víc, než kolik jste schopni obsáhnout svým mozkem. Ale to není úkol od Boha, abyste to všechno se snažili obsáhnout. Jo? Jako nadměrnou inteligencí a schopnosti zvládat rozlišovat ve všech lžích. Jo? V tom mraku mlze, mámení a reklam a oblbování. Jo? Samozřejmě, oni jsou silnější než vy. Může být, že se spojí proto, protože jim vadíte, tak vás budou tlumit. No, naštěstí proti Bohu si až tak moc zatím nedovolujou, proto i ta umělá inteligence mě tyhle ty promluvy nechává, i když jsou zdravotně poměrně hodně naplněný věcma,
které nejsou mainstreamové. To znamená, že jsou to věci, které byste se dozvědět neměli. Už jen Bůh vám to říct může. Takže to říká skrze vám mě a neříká třeba všechno, ani zdaleka. Já taky nejsem úplně nejchytřejší. I když tady dělám frajera, jakože já mnohému rozumím, tak je obrovské množství toho, čemu moc nerozumím, jenom se snažím v tom mít jasno, abych věděl, jestli toto je součástí mého prostředí, anebo ne. A jak dalece to okolo bude mít vliv na prostředí, ve kterým já vegetím, existuju a ve kterým bych měl dělat reprodukci, jakoby zrno plodonosný, abych nebyl plevou, ze který se stane kompost. Z boží milosti, a tak dále. Ale on ten kompost má svoje možnosti. Víte si, i očkovaní lidi ke mně přicházejí a ptají se, proč a jak, co s tím, a já jim říkám řešení. A znova to opakuju. Každou chvíli pořád vždycky se tady opakuju, protože jsou lidi, kteří nesledují vývoj toho, jak já se vyvíjím, protože to na ně dlouhý, protože na to nemají čas, aby poslouchali ty moje dlouhé videa. No ale ty dlouhé videa jsou proto, aby ty lidi měli dost kapacitu se napojit na toho Boha, skrz kterého já vlastně mluvím, a aby se mohli připojit a stát se jeho fragmentem. Tak oni jsou fragmentem, ale oni toho si nejsou vědomí. Takže aby mohli být vědomí, tak jako je potřeba mít ten boží řád. No a taky dřív mě lidi říkali, že ty videa jsou tak krátký, že nestačí přijet metrem z jedné strany na druhou, kde jsou zaměstnaný, a že by mě chtěli slyšet díl. No tak teď mě mají zase po částech. Že? Někteří mě poslouchají při práci, někteří při řízení motorových vozidel, protože když je to dlouhá cesta, tak když posloucháte mě, tak zároveň já vám posílám bioenergii a ty lidi netrpějí mikrospánkama, což je taky velmi pozitivní. A ty lidi pak mají ještě energii pro svoji další existenci. Vys například článek, který jsem napsal o transvitalitě, tedy nabíjení baterek na dálku. A je to tak, já se pořád snažím něco nového vymýšlet, takže pořád sice duchovní složka je to nejvyšší, co jde, a potom níž je zdraví. Ale nejdřív je to učit lidičky, aby prostě mohli produkovat plodonosné zrno. Aby byli pro Boha důležitým fragmentem existence, žití. Protože, jak říkám, necháte ten plebství, to jsou ty vadný, jak už jsem xkrát říkal, žirafy se množejí a množejí nemocný, vadný, jako nedonošený, slabý, pitomý a tak dále, a za nima se právě tyhle neúspěšní lověj lvy. A protože je to pro ně snadná kořist, a dokud ty lvy se dokonalej v tom lovu, a pak už jsou tak mohutný, že začnou lovit i ty žirafy, které jsou plodonosní, a prostě žiraf ubejvá a lvy hynou hlady. Jenom ty nejšikovnější lvy přežijou a samozřejmě jenom ty nejšikovnější žirafy. Takže je to kvalita chovu, kterou to tady udržuje. Žirafy, lvy. Žirafy, lvy. A teď si to vemte, s lidma se tohle neděje, ale děje. Akorát ne tak jednoduše jako žirafy a lvy, ale děje se to tím, že se to teda eliminovalo válkama. No a teď války už tak nějak moc nejsou, tak se to zase přichází do fáze, kdy se to bude eliminovat přírodníma jako katastrofama. No jistě, protože se zase přetočí se zemský jádro, bude sever na jihu a obráceně, a mezi tím tady to převálcuje kosmický záření a sluneční vítr a bude tady pěkný duso. Plus jako geologické změny,
jak tady ta pevnina, která šplouchá na magmě, jo, tak tady taky se takhle různě mele a bude se dít něco. No a některý z nás to přežijou, protože ještě navíc na té pevnině nahoře šplouchá zhruba 3,5 km průměrná hloubka moří. No tak ještě něco dalšího se vyroní, protože, jak říká profesor Staněk, že v zemské kůře je zhruba 3krát tolik vody ještě schovaný v lingvitu, než kolik je v mořích a obecně. No tak je, z čeho by to šplouchalo. Tak si to užijte, jako postavte si nějakou větší, nějaký houseboat, jo, abyste tam nacpali alespoň jídlo, tak dobře na nějaký čas, to nebude určitě hned, třeba tak na 50 let, jo, nějaký zvířátka, jo, abyste byli jako Noémovi jakoby žáci, no postavte si svoje Noémovy archy někde na nějakých vrcholcích kopců, protože dole, když poteče voda dole, tak tam to bude hodně velký turbulence a víry a prostě tam se všechno co není, to se asi bude pěkně potápět, jo, kromě ponorek. No a nahoře tam už jenom voda dostoupá, tak vás to zadnese, pak vás to se poklesne a zase tam můžete začít vegetit. A abyste si pořídili zrovna nějaký semínka, který tam zasadíte, abyste mohli zasadit strom, splodit syna a postavit dům. Tak to máte. Takže zase příště.